Takže dobrý den, vítám vás u dalšího videa Jura.cz. Dnes to bude představení her na PlayStation 2 a PlayStation 3. Takže mám tu 2, 4, 6, 7 her. První představím na PlayStation 2. Takže první hra je Need for Speed Underground 2. Je to Underground. Je to dobrá hra, velice dobrá hra. Líbí se mi, závodíte tam a všecko možné, takže je dobrá. Druhá hra je Grand Theft Auto San Andreas, neboli GTA San Andreas. Je to velice dobrá hra, hraju ji každý den, baví mě, takže je dobrá. Fakt, koupil jsem ji za 200, myslím, že je to dobrá cena, takže je dobrá. Druhé video je FIFA 12. Tu hraju skoro furt. Je to nejoblíbenější moje hra, kterou jsem měl. Takže dobré, koupil jsem ji za 300, takže dobré. Další hra je FIFA 10. jsou tam česká verze, český dubbing. Velice dobrá hra. A pátá hra je FIFA Street. Ta je dobrá taky, tež mě baví. FIFA Street je dobrá hra. Ale překvapilo mě, že prostě že tam je málo týmu. Takže jako, ale ujde. Takže tady to tak rozevřu. Všecky. Takže tak. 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 Takže a jediná PlayStation, na PlayStation 3 mám Call of Duty Modern Warfare 3. Je to velice dobrá hra, baví mě a budu s ní pokračovat. Takže v tomto videu se s váma loučím. Takže tady můžete vidět všechny moje hry. Jo, ještě otevřu tuhle. Čekejte. Takže tady můžete vidět všechny moje hry. Takže Modern Warfare 3, GTA San Andreas, Need for Speed Underground, FIFA Street, FIFA 12 a FIFA 10. Takže v tomhle videu se s váma loučí Jura.cz, takže čau.